Tyhle si já jsem Gastrus a vítám vás tu s Melbem. Zdravím. U hry Vietcong 2 Multiplayer. Trochu mě napadlo, že si zaspomněl na staré trochu časy, jsou tady povolení vozidla. Au, mě zabil. A hrajeme po Water Station, no, takže jsme si chtěli zablbnout trochu, vyřádit se, ale nevím, jestli to půjde, poněvadž nás bude asi zabíjet evidentně. Se snad ještě nějako vyřeší. Vyřeší, já ho zabiju. Dobře, no. Jinak tady to AKčko se nedívte, že je vlastně oddálený, to je protože Melbe si s tím trochu pohrál a dokázal to takhle udělat z toho dema. Z prvního dema. No, ještě to má jedny pohyby, protože v tom demu do toho AKčka dali dva, ale ještě se mi ten druhý nepodařilo nějak prostě zapnout. Ale v tom druhém, co jsem nahrával já, tak tam bylo normální na AKčko, už to bylo ve dvojice, ne? Mondem. Ne, v demo multiplayerovým, tak tam jsou ty AKčka, jako jsou normálně v demo. No jasně no. Zabij ho ne! Já ho nevidím, já mám lagy. Jaha, jen... Tam kolem něj kroužíš, vole, jsem si říkal, proč jsem zabil nebo něco. A vlastně je to vlastně dal Illusion do tej svej Fizz Delty. Pokud se nemýlím. No. No. Cože? Kde je? Teď jsem to se neviděl já pro změnu. Kde jsi mladé? Pojď se, ukradnu mu vlajku a bude posraný. Pokud tě do té doby nezabije. To se nestane. Ne, povím si za chvilku. No třeba fakt ne, no. Ale jde ti na střechu, bacha, bude střed ze střechy možná. Jeď, odpal mě! Puf! Tak nic. Kašlu tě na odpálení. Co to? Zajtě! No vidíš, že to jde. Ano, chci trochu později, ale... To tady střílí, nikdo z kulmetru. Ty seš jír, ty máš, ten si, kde máš tank? No, u naší základny. To tam nikde počkej, ať nejezdíš, tam si nechodím s tebou jak kraten. Ano, už tady slyším nikde ten Browing, nebo jak se jmenuje ten kulomet. Jo, hej. No. No. Tuf. Já, cože? Ty jsi mnou projel. No taky jsem si to všiml. Stoj. Počkej, když jsi měl odpálit nesprávně, dobrý, jeď. Proč mě odpálíš? Puf. Počkej, sebral naši vlajku. Už jsi mě odpálil. Až na konec mapy a teď za mapa už padám. Jo, padám. A už nevidím ani. A to se šir. Mě to vlastně nezabije, co? Já musím dát si jako diváka, viď? Dobře, no. Diváci, OK, tak, větkanci, komando, a já si nedal AKčko, já jsem se sama palil, ale to je jedno, to je fuk. Ty jsi zabil, nebo tě zabil? Já nevím. Vždyť jsi měl vlajku, ne? No mám vlajku. Aha, tak to ztratil, jo, on ztratil naši, jasný, už jo, nic, dobrý. Au! Zabil mě ze zadu. Moment, AKčko, takhle, přesně takhle. Já jsem letěl LAVčko, ale granát, ale tak to je fuk. A počkej, mi jde s tím tankem, kurva, neodjíždej. Takže já se spavnu. Dobrý, jsem na hajzlíkách. No já jsem chtěl, aby jsme udělali ten bug s tankem. Přesně nevím, o jakém mluvíš. No to je jedno, uděláme ho. No to je jedno, to ti pak ukážu. Půjdu no tak se žeň dvě gazy. Tak musíš sehnat dvě gazy. Dvě gazy, jo. Zaparkuji na ten stín palmy. Musíš je dát vedle sebe. Ty to chceš je... Postav je takhle. Takhle jako jak mám tank. Takhle je dáš. Takhle je dáš, aby jakože zabránili cestu. A jakože dvě vedle sebe. No a teď se žeň tu druhou. Tak mi počkej s tím tankem, ne? Ať můžeme hledat. No. Kam letěl? Hlavně nás nepoškodit, jo? Smí. A to se mi na tom líbí, jak se tady hřáb na tomto hejbe ta krabice.
to udělali pěkně. Původně ten jeřáb měl být i zničitelný. Jo. Jo. Ale nakonec ten model do Vietcongu nedali. Je ve dvojice, jakože v souborech někde je. A musí být dvě gazy, nemůže být třeba Jeep? No tady je. Jeep to nesmí být. Teď už mám gazu, dobrý. Tak si ní odjeď a postav ji normálně vedle jako tu druhou. Tak mě nedemoluj! Já tě jenom postrčil, ty. Jo, dobrý. Jaj. Ty tlivko. Já ty tvoje demolování znám, teď už vůbec fakt nevím, co si o tomhle mám myslet, o tom tvým bugu, co se mohl psat. Ještě jsi mi ani neukazoval, nebo já nevím, no, se to pomáci. Tak to stačí? Musíš jít dát vedle sebe, vedle úplně. Sebe je stejně. No, jako je ta gaza, vedle ní to zaparkuj. Si teda obědu, no. A těsně vedle sebe, musí být. Bude lepší, když si ke mně přisedneš. A já doufám, že se to povede. No, ale ne úplně k sobě. Musí mít jakože trošilinku místečka od sebe. Dobrý, trošku dozadu. Já vím. Stoj. Ne, to je moc. Ještě. Teď to už je. Dobrý. Teď pojď ke mně. No. Tak snad se to povede. Mám si radši pohled třetí osoby, to by mohlo být lepší. No, to bude lepší. Jo, to tady to, že nás to odhodí. No, odhodí, ono by nás to správně mělo hodit i pod grafiku. Tak ji obrať a... Nestříle! Střílej, ne. Jim. Poškodil si gazu. Wohoo! Vedle. Tyjo, to jsou logy, tady se to vůbec neřídit byl nějak. Je to takový horší trochu, no to řízení. No, je to takový přihoršený. Ne, to je moc, ne, to je zase moc. A to se směl divil, že to taky jezdím jak kreten s ním. No, dobrý. Přepni se jako střelec. Nestřílej hlavně. Okay, man. Nebudu střílet. Když si pár nepřijel. Se koukej z třetí osoby. Koukám. No. Jak to, že nás to neodhodí pod grafiku? To taky rozbitý. No je to rozbitý a pořádně. Počkej, tak ještě jednou. Já za to sice nevydrží. Nestřílej, ten takhle už má málo života. Víte, vůbec se neobírat najít střívinám. Ale vybuchuje to v blízkosti. Když je to moc daleko, když by ti to pak neobrát. Chci to moc neodlítávat. Jednou jsem to obtočil do kolečka. A jo? Jako tu ceduli. V mapě bridge. Ano. No, to je bylo dobrý. Tak teď se připrav. Pohled třetí osoby. Teď by to mělo vít, hlavně nestřílej. Podaří se to už. Nepodaří. Tak asi ne. Může zase. Druhá šance. Jdeme znova. Kámo, já to nemůžu řídit, ono to nějak nefunguje. Ty si zatáčíš kutek kreten a demoluješ nám to tady. Ono se to buglo, já to nemůžu ovládat, ono to furt jede dopředu. Ty se spíš sekla, ne buglo. Co s tím vyvádíš, ty vole? Ono to furt jede dopředu, ať mačkám doleva, doprava, dozadu, tak nic se neděje. Takhle to bude. Děkuju. To když si ti to seklo, no tak... Co jsem měl dělat? To zabíjet mě nemusel. Teď nám ukradnou vlajku. Ne, počka, tamhle je. Dělej! Pocit je lepší sekání a jednou se zničil nic. Já taky. Ale ne, jako ne lagy, ale sekání prostě no. Když lagy taky můžu. A ještě existuje jeden bug za mapou, tak si nasedni do Jeepu. Nebo si vem gazu a pojď se mnou. Si beru tank. Oni normálně za tu mapu normálně jezdili už i v roce 2006, když na ten bug přišli. Jo.
Oni za tou mapou byli hodně. Oni tu cestu za mapu znali docela hodně brzo. Jsem se koukal na jedno zábavné video z roku 2006 a tam právě že byl ten bug z gaz. To nejde. Já zatočím doprava, pustím normálně klávesu a ono to ještě. Tak nic, no. No, že gaza odletí a bude se točit furt dokola. Vem tu vlajku, leží tam. Ale ať tě nezabiju. Jak ta nemůže chudat. Zabiju. On se tak nemůže bez auta, takže zatím dobrý. Pokud si to auto neveme. No ty už tam jedeš, dobrý. Ať mi tě zabije, on je v tom křoví nikde. Bacha, za tebou! Vidím. Zabij ho! Lagí. Ne. To nejde, to se laguje. Leží na zemi. Výborně. Tez mě! Oni vraky. To je nepřítel. Kde je ta vlajka tvoje? Ukradlý. A teď, no jo, už jo. Ach jo. No jo, můžeš vzít. Musel vzít vlajku, aby to nedonesl, protože pak by skončila. By se změnila mapa. No právě. Profesionálně, a teď co mám udělat? Vem si jeep, tedy tank. Propriáš zase připojil. Ten tady je furt. No, aspoň, že půjde k nám teda. Že ten aspoň bude naši vlajku částečně bránit. No a co mám dělat? Kam s tebou? No pojď za mnou. To bude horší, ty máš rychlejší vozítko, když to sovětská prokope, ty říkáš. Jo hele, ten kopec ti ten tank možná nevyjede dopředu, ale s pátečkou ano. No, já to budu takhle po straně, on to vyjede. Nevyjede. Ale vyjede. Lídek, já to beru po straně, a on to pak tam vyjede, no, ale už se trochu vleče, no, možná pak ne, no, pozadu, jo. My jsme to vyjeli s Lidogem pozadu, nevím sice jak. Nahol na dvě kola, no. na dva pásy. No ale tak za teďku nějak taky nevyjede. Ne, to teda vůbec nechci nějakou věc. Teď přes ten pařes nevím, jestli to je dobrá cesta, ale uvidíš. Spíš otočíme takhle, no. Já teďkom přemýšlím, kde bylo to místo, kde ten buk udělali. Ne! Dobrý, no. Tak jsem trošku zahopsal. Je třeba il sun un krek zbytkom barom, co to tam bylo za hovna. Moc zde já je, co to bylo za sračky. Jaká hovna? No právě. Aha, ty to teď nevědu já. Ježiši, jeď ty sovětská plechovko. Jsou takový lagy, že to ani nejede. Ježiši, krista. Tak to je zase klobrovský. To je tak zasekaný. Jeď tančiku, jeď, ty to zvládneš. Dostaň se odsud, jo. Co co to dělá? No dobrý. Tak a pojď, vyjedeme to. No to nic nevyjede. Spolu to zvládneme, jo ne. Tak jo, takhle to půjde, takhle, jo. A, ne. Tak jo, nebo ne. Jo! Jo! Tak ne! Jeď, kurva, rozjeď se! Říkám ti zpátečko, jinak to nevyjede. Jo, já si nechal spadnout. Wow, kurva. Je, už po mě střílí. Kde je? Nevím, ale jsem mrtvý. Zase? No jaký za mapou? Jo, není. Bacha vykoukne a zabije tě. Nečekaně. No a teď jak se mám dostat za mapu, když nemám vozidlo? Zničil, já mu to zabilo. Ale oboje dvoje. Jo počkat, tady je na gaze u plotu, tak to by se snad dalo zničit. Tak jsem nějaký AVčko, nějaký granát, ty to zničíš, ne? Za to to hoď, vole, ne k tomu. Jak to mám hodit za to? No to přihoď, ne? No. Už to rozstřílel, ne, ale. Počkej, proč jsi tady? Lidi mi mě zabili. Pane bože, co s tím udělal? Co jsi udělal s tím tankem, pro boha? Ho to zaparkoval, no. To už ani nepojede.
Tyjo, kde je ta gaza, ale teď nespavnula. Ale spavne se, zavydrž. Držím, ale. Jo. Tady je. Jeď, sakra. Tak jeď. To nejede. Já mačkám. Teď se mi to tak nějak seká trochu, nebo laguje spíš. No, výborně, malvé. Rozmrdená. To se pak nedá zvídit. Je to nějaký zase zalagovaný, no, nebo? Nebo ne u nás na hajzdíkách, nebo to je u nich? Jo, počkej, když jste náš. No, chcete najít z lajku. Až zmizí ta jejiš. Já se nedá, ale... Já budu radši řídit, jo. I když nevím, že to je. Dobře, tak zjeď. To bude zase ukázkové řízení. Ty pomlč, to jsem teďka viděl, ale se rozbiješ osud, vole. Teď si to zrovna nějak neseká, takže by to snad mohlo jít možná, ale nevím, jestli budu nahoru lagy nebo sekání. No a tím to jde normálně. Pravo. Autoškole by si prošel. Možná, pojď rozjem to. Jo, ne, cílí po nás. To mě tam necháš. Jo, jsem aspoň vlastně... rozstřel tu gazu. Ne, já to přežiju. A jak to jede dolů? Ale já to se tam nedostanou. Nebo já ji rozbiju, tak jsem jeep, který je u toho jeřábu nikde skoro. Nikdo po mě střílí. Všichni dostří do té gazy. To mé bouši, není čmí. Co tady budu dělat? Máš tam tank? Takovou dálku, ale dokud se tady ten jeep, ta gaza, já tu gazu rozbiju nejdřív, než mě zabijou. Někdo se dostal k nám. Dobře. Jo. Ten tank tam fakt není moc dobře, za. Kam to letí? Zajímavé. Co s tím uděláme? Jo, to bude vidět. Možná, jo, bude, my to zvládneme. Zase mě někdo zabil. Ježiši Maria. Dobrý jo. Jeep, ten se bude hodit. Jo. Jdou zase si kání. Yeah! Pod boknem taková sviňárna. Správně? Já dobře pozadu, jo? Au! Někdo po mě střílí! Moc ti to nefunguje ten triček, že by to měl být pozadu. Tak nevím, ale nám to z jedno game šlo. Tyjo, ten G vůbec nejde, já mačkám dozadu a ono to nejede. No se tady, no. Pejů. Kámo, tak s tímhle jeepem něco je. On jede pomalu. On jede pomalu, ty vole, jak želo. Ale fakt. Jako koukej se na mě, jestli mě uvidíš, já už tam k tobě jedu. Jako to jede pomalu a to mám plyn na maximum. To jede děsně pomalu i z toho kopečka. Dobrý, no. Už tě zabili, já mě taky.